Ne, nesundávej ještě žavení, to musíš dlouho nechat, on nestudený chudák. Ty vole, to letí jak cip. Ty vole, dobře. Ta vůně toho benzínu, vole, to je bomba. On se dotkl! Nevím, co, ať to vole vydrží to letadlo. Kombatového letání používejte zásadně přilby. To tak spíš nějaké obleky, vole. Ty vole, to letí dobře. Já nemám co dělat v tom stavu, vole. Husté, fakt. Jak dlouho to vydrží? 10 minut? 10 minut, no. To drží jenom na jednou šroubu, to křídlo. A na přetáhnutí to je ale blbé, že? Ne, ani ne. Jako, když máš rychlost, tak v klidu, ale... Promiň. Normálně se to aj bojím. Tak jo? Normálně fakt já se bojím. Tady není čas na chyby, vole. Ale to se člověk nebojí toho, že by si srazil sám sebe, ale že to člověk rozstřelí o něco. Nebo někoho. Dáš si pivo? Jo. Chceš požít za letu? Jasné. Ale ne letos.
střela, fakt. To máš jakýho počet? Ne, že? Ne, já to poznám na obratech, když začne zasínat, víš? Tak už vím, že mám nějaké 2 minuty. Třeba když dělám prudký looping, tak ještě tam je dost. Jinak bych... Ty jak když ubereš a přetáhneš to, co to udělá? Víš se. Ty vole, já říkám furt na plný, vole. To bych syplo, že? Možná. Ne. No to přistání to bude... Ne, teď na přistání to je větroň, vole. To vůbec, to je teď. Ale ten povrch tady. Tam, vole, tam je ještě paliva, to už by zdechalo jinak. Po větru to rozhuď z vrchu. Teď nahoru. To je bomba, že? A už to přišlo. Já ani nevím, jestli chci dneska řídit. No, cítíš se nebo ne? Mě to Už úplně se toho bojím. Cítit se cítím, ale letos jsem neletěl ještě. Že to kliknu? Asi ne, že? Ne. Jo, máš rezervu. A dobré. Ty vole, to jsou nervy. Ty vole, já mám dost. Je normálně, já jsem vystřízlivý, ale jedna radost, vole.